Máme to asi ještě 150 kiláků do Prahy a máme plnou nádrž, plný pneumatiky, protože jsem teďka dofukoval pneumatiky na benzínce. Měl jsem to měkký jako kráva. Jede se teďka krásně, konečně přestalo pršet. Takže paráda. Dneska jdeme jenom do Německa, do nějakého města, který se jmenuje Braunschweig. Tam se potkávám s klukama a jo, ozvu se vám po cestě. Teďka jenom takový menší updatek. Kluci, se kterými jsem se teďka potkávat v tom městě, jak jsem říkal, tak nakonec jeli dál, protože jim nevyšlo Airbnbčko, který měli zamluvený, takže jedou dál. Já tady teďka jenom stojím. Taky jsem změnil vlastně jakoby cestu a jedu rovnou na ten spot, Büsum, a mám to asi ještě 5,5 hodiny. Zítra to tam bude mega dobrý. Má foukat dost dobře, tady vám dám předpověď. Boom. Je 1:45. Máme to od cíle asi 3 hoďky. Jdu tady teďka umýt ksich, protože jsem už fakt vyřízený, takže si umyju obličej, doufám, že mi to trochu probere a chtěl bych ještě třeba tu hoďku ujet, no. No nic. Tak jdu. Tak ještě jeden pokus. Tak. Tak. Ještě chci něco aspoň do hodinku. Moc daleko už jsem nedojel. Já jsem asi půl hoďky a už mě úplně začal zavírat oči. Takže přespávám teďka někde na nějaký benzínce. Je to tady docela sketchy, ale jsem ready na všechno. Takže jestli sem někdo vleze, tak dostane KO fog. Tak já se vám ozvu ráno. Takže dobrou noc. Dobrý ráno. Už snídám tady rychle takhle. Máme to 2,5 hoďky, takže rychle se nasnídám, jedu. Myslím si, že tam budu tak okolo 11:30, protože teďka je 8:30, já jsem se potřeba trochu vyspat. I tak jsem docela vyřízený, ale jo. Najím se a jedeme, takže zatím. Už jsem tady, parkovaný, vypadá to výborně. Můžeme se rychle oblízat, jdeme na to. Let's go, bro! Tak jdu teďka na krátký liney, protože na tom novém bardu se mě prostě nečeká. A budu pak muset na starý bar dát prostě prodloužený liney, aby se mohly ty dlouhý liney, protože na tom mám jenom krátký. Takže jo, teďka se vám ozvu s krátkýma lineama z vody. Thank you. How was your session, bro? Oh yeah. Good. Good shit, yeah. That was a really good session. In the morning we had like 35 knots, some good loops. Yeah. Been a while since we had good wind, so Actually. it was sick to ride the 8 again. Takže jsme dojezdili. Ještě jsem jezdil jsem vlastně krátký liney. Potom jsem hodinu asi na pláži opravoval bar, protože jsem ho špatně předělal. Ale přišel jsem na to, takže pak jsem jezdil i dlouhý liney, pak začal pršet a teďka už jsme v dodávce. Jsme tady v kempu, zaparkovaný. Oh shit, teďka za mnou krásná duha. Tamhle kluci tady parkují oktávku, my jsme takhle tady s Noelem. Už jdem na večeři. Tak se vám ozvu, co si dáme dobrýho. Not the rain. Not the rain. Or is it like double walk? Double block. Oh. Oh no.
Weather is real bad today. Oh shit. To je, co děláme, když nefouká. Trefit plynovou lahev. Oh. Fuck. Krister, nemůžem kopat. Tak vám trošku ukážu, co se tady děje. What are you doing? Cooking some good stuff, huh? Bro, I'm waiting for the wind. Tak, vítám vás u třetího dne. Vůbec zase nefouká. Takže se nudíme a vymysleli jsme takový. Tady Dimitri, neboli Miki. Budeme závodit, já poběžím odsaď, tady potom mole, až takhle tady někde ke schodům. A on bude vodou. A kdo to bude rychlejc. Okay bro, you started. 3, 2, 1 and I run. I'll start. Yeah. 3, 2, 1, go! No, už mu to spadlo. Už to dal do vzduchu. A je tam. Já to ještě možná stínu. Winner! Bro, at one point I thought I win when you dropped the kite. Fuck. Good job. Tak už jdeme jezdit. Bro, what is happening? Tak tady necháme věci a zaběhneme pro menší draky, protože tam docela je. Konečně jdeme jezdit po včerejšku, to jsme dělali úplný hovno. Takže dneska prime time, baby. Game of kite. Yo, Rock, game paper, of kite. scissors. Kite. Game of Fortnite. Okay guys, we're doing a game of kite. Let's go. Okay. Rock, 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. I start. Okay. I start with double front roll board off. Okay. No first try crash. So let's see. Second attempt. Okay. Yeah. Oh! Pardon, takže uvidíme, co udělá. Zadává, takže co? Front roll. Tic-tac. Front roll, tic-tac musím. Kurva. Triple back roll board off, prej. Bro. Oh.
tak. Co to dělá? Bordo. Na to bych mohl dát. What do you think about this? Oh, like beautiful weather as always in the north of Germany. Just good vibes. Oh, Let's go, bro. yeah, What do you think? Good. Oh, my lines are a bit tangled, so mediocre. That's okay, that's okay. Teď jdeme teda jezdit chčije jak svině, ale to nevadí. Jsme dneska v brutálním moodu. Dneska to bude jak svině. Budu točit, budu posílat bomby a jo, vidíme se na vodě. Tak teď jsem se dal jednu strašnou. Musím trošku vydechnout. Zase kontrol, tik-tak, kontrolu tik-tak a úplně jsem zapomněl na kajta. Kokot. Dann ist es 7 Foto, Bro. Nein, es war nicht sicher, Bro. Es war so. Tak, a tohle je tohle je outro z dnešního. Tak, teďka jsme dojezdili, bylo to brutální, mám nějaký nový triky tady v kapse, takže bomba. Tady ty dva kokoti se teďka hádají, protože tohle je konec druhého vlogu. Zase to točím úplně mimo kontext, protože jsem zapomněl natočit konec, ale to nevadí. Dávám tady trošku sneak peek toho, co vás čeká. Teďka jsem na Kanárech. Je to tady krásný. Jezdíme furt, dneska jsme zrovna jezdili, takže se můžete těšit na další vlog. A děkuju za zhlédnutí, děkuju za jakoukoliv podporu. A jo, to je všechno. Takže čau.